podpořte a sledujte spolupráci, interakci a diskuzi svých žáků s Xtreme Collaboration, jedinečným doplňkem programu Smart Notebook. Tento doplněk, známý jako XC, snadno propojuje žákovská zařízení s tabulí Smartboard a je možné jej zdarma stáhnout ze stránek výrobce. Učitel z XC vede hodinu založenou na spolupráci se žáky, kteří ve výuce pracují se svými zařízeními, například počítači, tablety a chytrými telefony. Žákům se nabízí nová forma vzdělávání ve třídě i mimo ni. Učiteli se výrazně rozšiřují hranice výukového prostředí. Myšlenky, odpovědi nebo pořízené fotografie, které žáci pošlou učiteli, se zobrazí na interaktivní tabuli Smartboard celé třídě. Učitel podporuje spolupráci žáků a účinně vede následnou diskuzi nebo dokáže soustředit jejich pozornost omezením počtu odpovědí. XC učiteli pomáhá aktivně zapojit všechny žáky do výuky, pokládat jim otázky a v rámci celé skupiny sdílet informace a odpovědi. V doplňku XC učitel jednoduše rozpozná, který žák se zapojil a jakou informaci odeslal. XC ve spolupráci se Smart Notebookem a žákovskými zařízeními posouvá hranice moderní výuky a podporuje u žáků dovednosti 21. století zaměřené na týmovou práci a diskuzi. Tomu přispívá například i změna nastavení barvy pro odpovědi skupin či kategorie u zadaného tématu. Taková výuka je pro žáky zábavnější a přínosnější. Zaveďte i vy ve své výuce Xtreme Collaboration, jedinečný doplněk pro Smart Notebook.